A nazdar, nazdar lidi, zdarec sranec, je tu český vidlák a vítejte u tohoto dnešního 11. let's playe dílu na GTA San Andreas. Vítejte, vítejte, kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát odběr pro více videí, máme spray, ať vám neuteče ani jedno jediný další video, protože to by byla škoda. Já vás vítám a pokračujeme, jdeme plnit další misi, praskneme tady tu prostitutku. Já myslel, že bude mít někdo z nich zbraň. To by byla sranda, kdyby ona práskla jeho. To je vždycky nejlepší. A ty mluvíš mexicky, tak to teda ne. Tak, máme penízky, vyděláno, výborně, ukradneme tady auto. Tomu Cezarovi, nebo jak se jmenuje. Tak, hele, tenhle pohled se mně ale nelíbí. Nebo jo? Ne, nelíbí. Tak, na další misi půjdeme. Tak. Kouření zabijí. Než do té doby, než vy zabijete jako první. Tak, jdeme na Big Smoke opět. Tak, vyskočíme z auta, to je největší sranda vždycky. Tak, Just Business se jmenuje tato mise. Big Smoke nikde není. Kde pak je? A je tam. Hey CJ, baby, co se děje, chlape? Co se děje, Smoku? Hele, jen tak chillu, chceš se projet? Ti říct? Tak jo. Dobře, pojedeme někam do středu města. Tak, máme vzít Big Smoka do středu města. Ty jo, ten má fáro. Doufám, že tam nebude další Polda, kámo. Ne. Nebudou. Hele, budu s tebou upřímnej. Dostáváme se do nějaké velké brindy, kámo, víš? Tady ti balas prostě nás tlačí. A nějaký Rusové tady ještě. Ale ještě jsem ani jednoho nepotkal. To je ta nejlepší mise z GTAčka. Hele, potřebuju vidět, než tam vejdem, že jsi proto. Jasně, Big Smoke, já jsem pro naše Green Grass Grovey. Jasně, to jsem rád, že jsem to slyšel. Jasně, jsem pro, kámo. Nazdar, baby, chceš společnost? Hele, do prdele. No, nemá čas na balení. CJ, pojď sem, rychle. Ty jo. Rychle, sejmi ty rusáky. If your enemies are using cover, it may be manual shooting. Vem si tohle, to je mnohem lepší, než uzina. No jo, počkej, a my nemůžeme mít dvě. To je SMGčko, tohle je silnější než to. Ty jo, my jsme jak Rambo, ty vole. Pober ty peníze, počkej, Smoku, já to musím pobrat. A je tady armor. Nátělní armor, ber ho okamžitě. Tak běhej, ne? Jo. Tu je ono. A ještě tady nahoře něco bylo, že jo? Hele, tady se střílí, tady někdo je ještě. A to je venku. Dobrý, jdeme. Jasně, brácho, tak co? Drž se blízko, Karle. Jste mrtvý. To je můj kámoš, CJ. Asi se mu líbí, jak střílíme. Ty vole, Smoku, já jsem tě střelil, jsi mě vlezl do rány. Serem na vás, berem si pistolky. Máme vás. Pober to. A tak ne, dívej se na ten mrakodrap. To bude teď nářez, ty vole. Protože neřídíme, teď budem střílet, dívej se na to. Tohle je nejlepší mise z celého GTAčka pro mě, co jsem prožíval úplně jako dítě, úplně nejvíc. Tak, Radio X nemůžem. Zabij všechny sráče, který potkáš. Ty vole. Nás zabije ten kamion. Oh. Sejmi všechny. Ne, Smoku, nedělej to. Dívej se, já jsem prostřelil všechny pneumatiky. Ty vole. To je prase. Pane, nikdy bych nejezdil to. Rychle, musíme toto odpálit. Hmm.
Dělej, střílej, rychle. Ty vole, my jsme to zapálili. Honem, sej mi to. Pěkně, pěkně. Je tady víc motorek, smouku. Dívej, další. Hezky. Odpálit řidiče je lepší než odpálit střelce. Protože dáte dvě mochy jednou ranou. Oh, teď bude ten jump. Dívej se, teď vyjede ten kamion, to je jak z Terminátora, tady tahle ta scéna. Oh, dívej se, že jo. To je masakr. Shit. Je tady zas ten blbej truck. Tady nabíjej, střílej. Sej mi to. Výborně. Kdo je negativní teď, ty kurvo? Co to je mluva, ty vole? Hele, co teď? Co budem dělat? Oh shit! Nás zazují, ty auta. A je. Máme tady další mafiány. To je rána, ty vole. Jak tam vybouchl borec. Sej mi to, ať to bouchne. Jo. Sej mi motorky. Všechno mu prostřílej mu pneumatiku. Pěkně, pěkně. Oh, hele, další, další. Screw that. Oh, a teď to přijde. Teď to přijde, dívej se na to, dívej se na to. Oh, mega. Chcipni, smaž se, ty skurví syne. To je masakr tohle, dívej se na to, jak jsme na speedování úplně. The gate, Carl, the gate, ta brána. Ty vole, proč to nevzdají? Prásk. A prásk. To byl přichystaný na ty motorky, ale my jsme už sejmuli, jak jsme šikovní. Hele, ztratili jsme smoku, měli bychom se rozdělit, jasně, já si vezmu jiný blok, ty taky, to byla šílená prdel, jasně. Hele, nemůžem se tady tak potlukovat spolu, uvidím tě později. Mnoho lásky, baby. Tak to byla, to je prostě nejlepší mise z GTAčka za mě, úplně nejlepší. A byl to taky, takový jedna z posledních prostě s Big Smokem. Pojedeme tou stejnou cestou teďka uložit a každopádně... Jo, ještě jsem vám zapomněl říct jednu věc, já jsem udělal takovou věc, že já jsem... Hele, tam, pojedem tam zpátky se podívat, třeba tam něco bude. Já jsem totiž udělal jednu věc, já jsem hrál za hasiče a já jsem to dohrál a vydělal jsem půl milionu, 590, ne, to je 59 tisíc dolarů. Dívej se na to, to je co, zkrátka, parádní. Už tady nic není, ani ten kamion. Ty vole, fuj. A tady máme uložení, musíme nahoru. Pojď, vyklop to. Výborně, jak vypadl. Dívej, ty to bouchne tam. Bum. Já to nebyl. Ty, jak tady ta kapota odletěla. To je prostě za mě nejlepší mise z GTAčka. Prásk, jak to křaplo, to je úplně perfektní. Práskní toho pošťáka. A jo, to je nějaký securityák. Co je? Hasiči přijeli. Hasit. Vezmeme si jejich auto. Dej nám káru, tyjo. S něma se vydělává nejvíc peněz. Prásk. Nic proti hasičům nemám. Tak, vyhodíme dalšího. Mohli bychom si to auto aj nechat. Prásk. Tak, výborně. Máme auto. Což je úplně dobrý, co se hodí. Můžeme stříkat po lidech, umývat auto. Tak, to asi nepotřebujeme, tak. Vypni to, hele, postříkáme policajty. Umyjeme ti držku. Dívej, budeš mokrej, blbečku. Sanitka ty nabourala, tyjo. Hej, ty zvrazil do mě, dám ti sprchu. Postříkej ho, dělej. To je ono, dívej, výborně.
Jdem to tady postříkat. Máme spray. On se nesmí sprayovat před policajtama, jinak vás... Hej, mně zmizely ty zbraně. Já jsem se tak snažil. On je to pryč, hej, to je nefér tohleto. Krám. Za to může ta sanitka, dám si na ní vylít zlost. Vylijem si zlost na té sanitce. Ty vole. Tak to jsem ale nečekal. Honem, hasiči, uhaste to. A hasiči přijeli a hasí. Vidíte to, to je aspoň správné. Hele, to je ta dodávka, z které se dá krást. Tam můžeš krást věci. Křup. Sýr a křup. Křup, křup. V tím se úplně nejlíp přejíždí lidi. Ale policajtům se to moc nelíbí, tady to přejíždění. Vlezem se tam, výborně. No každopádně jdem to uložit, tohle byla nejlepší mise. Tak, a musíme, podle mě už se pomalu budeme přesouvat do jiného města. Teďka půjdeme s OG logem. A budeme muset koupit nový barák, protože tady ten barák už bude hodně daleko. Tak. Každopádně děkuju za to, že jste koukali na dnešní Let's Play. Nezapomeňte dát like, odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video. A já se na vás budu těšit zase příště. Český vidlák vás zdraví, nazdár, nazdár.